Jo, tak teď se vracíme po Patočkový od Vypichu, kde jsme si prostáli krásnou zácpou. Tady ani nejsou cyklostezky, je to daný tím, že jsme na městském okruhu, kde cyklostezky být nemůžou, ale přesto se najdou lidi, kteří by na tom městském okruhu ty cyklostezky rádi měli. A nosí vám návrhy, že ty cyklostezky by mohly být i na té šílené křižovatce na Malovance, kde se sjíždí ty dva tunely a lidi sami neví, co si tam počít s volantem v ruce, natož s řídítkama. A je to takový trochu úsměvný, jo. Tak buď chci mít okruh, který připomíná dálnici, anebo chci mít cyklostezku, ale cyklostezka podle mě opravdu nemůže vést po dálnici. Tak teď zase zajíždíme do Blanky. Tady to jede krásně a zkusíme si teď alternativní trasu z Břevnova do Bubenče a do Dejvic. Tak, najeli jsme na krásný nový tichý asfalt vevnitř tunelu, to asi, aby to tady nerušilo, nevím, proč tady je, ale tak aspoň se po něm jede příjemně. No a tady já, když najedu, když někde jedu autem do práce a svítí tady na mě na té tabuli Svatovícká stupeň dopravy číslo 4, tak neodboču prvním výjezdem na Prašný most, ale jedu dál rovně až na Letnou. A když jsem si jel Blanku vyzkoušet první pracovní den po jejím spuštění a jel jsem na radnici, tak jsem jel právě tou nejkratší trasou, to znamená vjet na Prašným mostě a si to Svatovíckou dolů na Kulaťák a trvalo mi to 20 minut. Druhý den jsem si řekl, že to zkusím obráceně. Jel jsem až na Letnou a přes Hradčanskou jsem se vrátil zpátky a trvalo to minut 6. Takže opravdu to je o tom, že ten provoz si tady rozhodně sedá. Lidi hledají ty trasy, které jsou pro ně nejlepší. Taky ten první měsíc si tady jezdil spousta lidí, kteří si to jenom chtěli zkusit. Já jsem potkal několik aut, které tady jeli 40 a ty řidiči koukali a měli otevřenou pusu a oči navrch hlavy a věnovali se všemu možnému, jenom ne řízení. A to už mi přijde, že se teď neděje, no tak snad. No, prý se stalo, že sem lidi najeli do protisměru, pak tady některý zastavovali. A jestli se tady dá zabloudit, to nevím, no. Mně přijde teda, že to je celkem přehledný. Ten tunel je dost luxusní, takže. No, tak teď odbočujeme na výjezd Holešovice-Bubeneč, to znamená, že vyjedeme v místech, kde měla stát knihovna městská, která už asi nikdy stát nebude. Teď vyjíždíme od takový jedný ostudy naší a to jsou ty schátralý vily, se kterýma se řeší, co s nima bude a nebude. No a tady zatím se mi nestalo teda, že bych stál v koloně. Opravdu Letná a všechno tohleto se sklidnilo, protože to všechny ty auta zmizely pod zem. A my teď těsně před Hradčanskou odbočíme doprava přes koleje a dostaneme se pohodlně až zpátky k radnici.